Tak do rohu červeného v dalším duelu nastupuje Miroslav Procházka. Myslel, že tady fanklub bude a ten jsme právě teďka slyšeli, byl poplesk pro boxera z rohu červeného. No a nyní prosím přivítejte jeho soupeře, kterému bude pro tento duel patřit roh modrý. Přichází a do rohu modrého právě nastupuje Petr Randýsek. V rohu červeném Miroslav Procházka, který má s sebou 21 výher, 10 proher, žádnou remízu, je to rodák, musí nad Labem. Proti němu Petr Randýsek, je zápas tří výhry, 3 prohry. Dámy a pánové, proti němu v rohu modrém, rodák z Ostravy působící v Teplicích, je to 30 let. Před rokem debitoval mezi profíky a jeho skóre je aktuálně vyrovnané. 3 vítězství, 3 porážky. Dámy a pánové, to je Petr Randýsek! Tak my to máme vlastně takové malé severočeské derby. Ústí versus Teplice. Tak uvidíme. Zápas dnešního večera, zápas, který bude rozhodovat jako ringový rozhodčí. Pan Pavel bude dnešní vítěze. Který je vypsán na 4x3 minuty. Parádní podívanou. Každopádně, ještě než duel začne, tak já jsem byla vyzjišťovat, co se stalo v předešlém zápase. A tam opravdu po druhém kole trenér ukázal rukama gesto, že zápas končí. Sice nebyl ten ručník, ale ukázal gesto, když ukáže, tak prostě zápas končí, že se to pak druhu rozmyslí. To už je věc druhá, ale škoda. Myslím si, že by ten zápas stejně dopadl tak, že by to Vicky ukončila před limitem, tak jako tak, měla tomu dobře nakročeno. Mohla si to ještě jedno kolo užít, ale nevadí. Tento gesto tam proběhlo a tak to prostě je. Tak, teď už ale se vracíme k borcům v ringu a k jejich duelu. Petr Randýsek se do toho puští hnedka z Ostra. Thank you.
kluci si zatím v ringu vůbec nic nedarují a atmosféra tady ale zlehka hostne a diváci se zapojují a fandí. Přece jen mají domácí v ringu. Máme to konec prvního kola. Tak asi se tady zatím úplně netroufám říkat, kdo ho vyhrál nebo nevyhrál to první kolo. Nechám to rozhodování na rozhodčí. Ale už se nám zapojí do fandění, teď to máte správnou atmosféru. Takhle jako na jistotu a
rozhoduje, ale Petr by si měl zvednout ruce nahoru. Protože pokud rozhodčí nevydá pokyn. No a máme tu. Prostě pokud rozhodčí nevydá pokyn k tomu, že se zápas ukončuje nebo že se něco stopuje, tak soupeř, ač je tam něco, co se mu nelíbí, tak nemá co dát ruce dolů, přesně aby nedocházelo k těmto situacím. Bohužel bych řekla, že teď si Petr úplně zbytečně za prvé prohrál zápas a za druhé ještě takhle jako zdravotně zavařil. Ale máme ho na nohou, díky bohu. Opravdu to je základní pravidlo v tom ringu, i když se vám něco nelíbí, v životě nečekat a nekoukat po rozhodčím a dát si ruce dolů, to je zásadní chyba, kterou nesmí jako boxer udělat. Vždycky je důležitá ta obrana a krytce. Se vším všude, jak tady v ringu, tak tady v letišti. Viděli jsme nakonec nedoboxované druhé kolo. A v čase 2.25 těžké KO. Vyhlášení vítěze. Nakonec vítězí Miroslav. Kterým je Miroslav Procházka. Severočeské derby nám končí tímto. Samozřejmě Mirkovi velká gratulace, ale hlavně Petrovi držíme palce, aby se z toho oklepal. Děkujeme moc za tenhle zápas, zaplať pánu Petr zpátky na nohách. Pánové, děkujeme moc oběma. My jsme před tímto duelem slibovali, že to bude jistřit v ringu i v hledišti. Ale vypadá to dobře, boxer nám odchází po svých. Že přijeme Petr vyraný z toho, ať se z toho co nejrychleji oklepe.